Looking for this? Hey, come back here. Sorry, gotta run. Co je tamto? Dobře, a co je tady dole? Baseballky. Nějaký tajný dveře. Kam se ale nedostanu, protože nejsem Kenny. Já si vezmu radši tu baseballku. Takže bohužel. Jdeme dál. Wow. Au. Cože, mě se rozbila baseballka? Haha. Like a boss. Naserte si. Pišu. No prdele. Aha, on se tady zrodí a vždycky. Nebo vždycky po druhý se tam někdo zrodí. Takže si naser. Wow. OK. Ty brďo. Tak jo, tohle je průchod trial verzí. Upřímně řečeno, defaultní já jsem dostal achievement. Ne. Je to v podstatě defaultní skákačka, žádný rozdíl oproti, já nevím, Mariovi, Donkey Kongovi a podobným těm jsem nenašel. Next. Mega Man ani jednoho. Takže... Jak říkám, žádnej... Defaultní skákačka, nic speciálního. A upřímně řečeno, je to dělaný hlavně proto, abyste to asi hrali ve 4 lidech, protože, že jo, takhle se samotnej... Se připravím jednak o spoustu obsahu, protože jsem nepřišel na to, jak měnit, nebo možná je to tady někde napsaný moment. How to play. Jo a jo, next ještě tady je. Throw, dobře. Jasný. Páčilo, nějaká parodie na Half-Life? OK, nicméně je to defaultní skákačka dělaná hlavně pro kooperaci a já samotnej bych si to asi tolik neužil, takže tím končím a jdeme dál.